Road Blasters je hra na Lynx. Předpokládám, že to bude nějaká hra s autama, kde se bude střílet. Ale nevím. To se přesvědčím až teď. Zatím se to spouští. To jsou dneska ty rychlí počítače, který spouštějí hru půl minuty. No, už to naběhlo. No, a je to přesně, jak jsem řekl, určitě. A ještě ke všemu je to 3D. To jsem taky předpokládal. Poučen z minula. Zmáčkni A, B, to start. Takže vybereme si... Tady si můžeme vybrat různé věci. To nejen jenom, že budu jezdit jinde. Ale tamhle dole mám něco s benzínem. To vypadá jako, že teď mám benzínu víc a tam je nějaký druhý ukazatel. Takhle mám benzínu a to je nějaký divný. No a já si dám tohle to nejlehčí, to vypadá nejhezčí. Tady jsou stromy a tak, tak to si dáme. Dole mám ještě rychlost, potom tam mám skóre, tamhle si nějaká mina, nebo co, nebo nevím. Catch special weapon. A předtím je buď mine, mine, nebo hine, něco tam hine. Násobič ještě. No, uvidíme. Tak. Dopředu jedu. O, je to plynulý. Pěkná rychlost. Au. A střílet taky můžu. A asi bych neměl jet úplně tak jako extra benzín. Aha. Nevím, jestli mám jet na plný pecky. No, ale je to krásně plynulý oproti tý hře na PC Engine, myslím, to bylo, nebo na čem. Kterou jsem s nervama nevydržel. Tak to byla dost cukatá, cože? Musím cílit. Co to znamená? Skóre 1440. A jedu dál. Tak já budu furt střílet, ne? Nemám to na náboje, tak... Mám sestřelovat, co to je? I UFON tam něco pustil, to byl asi nějaký bonus, to jsem měl sebrat. Mám střílet nepřátelský auta, nebo všechny auta teda. Abych za to měl body. Tady jsem si měl nabrat asi palivo. A já už mám paliva 0. Jo, tohle byly miny. To mi tam blikalo, že tam budou miny. Jo, co jsem získal? Jsem v cíli. No to je rychlovka teda. A když je střílím jako na přesnost, tak nějaký multinásobič získám nebo co? To znamená, že nebudu střílet vůbec, nebudu nic stíhat. Budu takhle umírat. A není to nějaký zrychlený úplně? To přijde trošku šílený za prvý. A přesto je to trošku hratelný. Tohle nešlo se střelit. Když ušetřím benzín, tak dostanu bonus na to, že jo. No, jsem ho chtěl zastřelit a takhle to dopadlo, kdybych si ho nevšímal. Hele, teď mi tady něco pustí. O, nějaký speciální kulomety. No, ale vůbec mi to nepomohlo. Ničem, se mi zdá. Ne, tohle nejde se střelit. No a už to nemám, sakra. Možná se s tím střílelo nějakým jiným tlačítkem. Nezničitelný auta. Já jsem čekal, že trefím. Mistře i z boku. Není to nějaký splašený moc. Navíc já tady neslyším, počkat. Si to dám ještě trošku nahlas, jestli tam něco vůbec je slyšet. No něco tam je? Hele, motorky. No, letěl mi tam bonus a... Když viděl, že jsem se vysekal, tak radši odletěl. Ne. No, já jsem se vyhnul tomu, co jsem se střelil. Ta do mě najela, to je jasný. Hele, miny. Teď budou miny. Nebyly. Tak nevím. O kolik těch úseků je? Kde to jsem? Teďka jsem někde jinde. Z něj zbyla nějaká červená kulička.
No, seberu. Ne. Co je? Došel mi benzín. Připojit. Jak to zvednu na zadní vždycky? Teď jsem to sebral? Jo, to je to, co mám sbírat. Já o něco mi se střelilo z boku, úplně vůbec nevím co. Ani jak jsem se tomu měl vyhnout. A furt ani nevím, kde ten... Teď mám ty dva ukazatele. Teďka asi nějaký mini. Ne, já jsem nechtěl se střelit, no. Tak to palivo? No to nechci moc studovat, protože to pak chcípnu. A mě ubývá něco tamhle vpravo, to je možná dílka tratě, bych řekl. A vlevo by mělo být palivo. Co mi dali? A než jsem zjistil, co mám, tak už je po mně, jestli jsem to vůbec sebral. No, jak se mám vyhnout těmhle střílnám na boku, to teda fakt nevím. Mám fuel nula, anebo to je životnost. A teď bych cíp. Ne. No, měl jsem kečnout zbraň. Palivo došlo. Tak já jsem z toho blázen. A budu sledovat ten druhý ukazatel napravo. Teď je v půlce. Kečnul jsem to. Už to nemám. No, teď jsem ztratil přehled. Počkat, ještě něco. Druhý tlačítka. Vypadá to, že nic. No. Všichni mě zapte, klidně. Dobře, podle mě ten druhý ukazatel napravo za benzínem je to, jak daleko jsem od cíle. Takže on se furt zmenšuje, takže se přibližuju. Sežrát. Teď je to v půlce. Teď mám něco novýho. Už to nemám. Ani si to nestihnu vyzkoušet, jestli to něco dělá nějak. A je po mně. Fuel mi bliká. A došel mi. No a to, že teď mi prakticky neubejvá. Já tomu nějak nerozumím. Teď bych měl být v cíli. Jo, to byl nějaký checkpoint. A teď mám na hlavě nějakou ptákovinu. Co když nepojedu tak rychle? Ale ta ptákovina mi vůbec nepomáhá v ničem. Jo, pomáhá druhým tlačítkem. Nějaký extra kulomet. Co jsem o to přišel? Já jsem to vystřílel nebo co? Druhým tlačítkem? No a teďka mi ale palivo dojde. Když najedu na minu ještě ke všemu. Ještě na druhou. Musím někoho sestřelit, abych dostal palivo. No a mám nula. Je to divný. Rozjedu to na stovku. Dobře, jsou tady miny. Budu se jim vyhýbat. Zastavil úplně. Mám takový pocit, že mi to žere víc, když jedu pomalu. Co je? No chápe to někdo. Mě mi to aspoň řeklo, co jako se děje. Zkusím teda tohle. Já myslím, že jsem tam ale dojel, ne? Nebo nedojel. Jsem dojel do nějakého jiného prostředí, ale jestli to bylo tohle, vypadá to nějak jinak. Nějak světlej, když tam to bylo takový tmavší, bych řekl. Tak, teď mi to něco dalo. Jo, to byly rakety, že se hrozně rychle rozjedu. A hned jsem to do něčeho napálil. Co to bylo? Jsi tam něco napsalo, ani nevím co. A hned to zmizlo. Možná proto, že jsem dal dopředu. A teď turbo. Jedu 300.
Ježiši Maria, co to má být pro boha? No a to palivo, jak mi ubejvalo teďka úplně šíleně. Já tomu nerozumím. Normálně přiznávám, že tomu nerozumím. Teď to palivo se ani nehne. Úplně v pohodě. Vy si ubejváš někde jinde, až poslední. Jsem v posledním úseku. Veterán bonus, no, to je mi platný, když vůbec nevím, co se děje. Ubejvá mi druhá část, takže to není, jak daleko jsem od cíle. Tak co se stane, až to dobyde úplně na konec? Začne ubejvat fuel. A dojde mi palivo, když stojím na místě. To je zajímavá věc. Takže to je jako oboje palivo, nějaká externí nádrž nebo co? Každopádně to ubejvá a je úplně jedno, jak rychle jedu, nebo jestli vůbec jedu. Ty budou mini. Jsem rychle projel, jsem v cíli. No to vůbec není palivo, to je zkrátka čas, který mi ubejvá. Dobře, tak to jsou nějaký dva šílený ukazatele spojený do jednoho. Netuším teda proč, tady teďka já mám sbírat tady ty fuely. Není nestínu zjistit, jestli mi to něco vůbec dodalo. No, a proto teda ten benzín vlevo neubejvá. Jo, dodává mi to. Takže to je nějaký dvojukazatel. Zvláštní, ale je to tak. Teďka mi dávali paliva, takže jsem měl v pohodě. Jenže ty paliva mi vždycky nedávají. A v takovém případě mám dělat co? Mám prostě rychle dojet do cíle. Ale něco mi dají. To je ten kulomet. Ne, to je nějaká bomba. Jsem hodil nějakou speciální raketu. A to nejde házet furt. No, občas. Co to je? Takový divný věci tady. A chci ještě hodit raketu. Už nemám. Škoda, to bylo pěkný. Sice nevím, co to dělalo, ale hezký výbuch to tam hodilo vzadu. Trošku paliva mi to dodalo. A teďka mám zase plnou nádrž. A mi to asi dodává na konci vždycky do první nádrže. Tu druhou mám vždycky plnou, nebo já netuším. Palivo jsem získal. Co mi to dalo? To byl hezký rozprašováč, jednou jsem si vystřelil a bylo po mně. No to jsem chtěl vzít, ale nevzal. No zvláštní je to. To město teda v pozadí je dost divný. Radši pojedu tudy, teď to bude bezpečnější. Ono je podle mě lepší vůbec nespomalovat. Protože když zpomaluju, tak mi to stejně žere palivo. A počkat. Protože mám paliva úplně milimetr. Už mi dojde, no a jako mě. Došlo. Zvláštní. No, to je hezký, že mě to varuje, že tady jsou miny, ale když mě to nevaruje kde, tak nemám šanci zareagovat. Tady bych jel pomalejš, tak mi dojde palivo. Tak je lepší to asi risknout. Kdo ví co? Dobrý, tak mě to taky sejmulo. Chtělo mi to dát nějaký bonus, který jsem si bohužel nevyzvedl. Před cílem jsem naboural. Dal mi to milimetr paliva. Ty nezničitelný auta mě tam rozčilujou teda, no tak teď jsou všude. Se ani nevyhnu. A ještě mi dojde palivo.
Au. A jako, tak jako, co tady mám dělat? Když pojedu pomalu, tohle je jízda pomalu, to je stejně jde hrozně rychle. No tak, mi dojde palivo, je po mně. Zkusíme úplně to nejtěžší. Stejnou taktiku zkusím. Já jinou teda neumím ani. Co mám catchnout? Tady jsou všude nezničitelní. No, tam bylo palivo. Jak to, že mi to ujelo dopředu? Jsem měl dohnat. To mě. Tak. Palivo skoro na nule. Násobič. Jedenkrát. Zatáčka úplně za roh, že nic nevidím. Co je zase tohleto za formula divný, který jezdí i mimo. Vždyť tady mi něco dával. Nějaké překážky přes cestu. Formule. Terénní formule. Ono mi to možná... Oni po mně nestřílejí, možná se mi odrážejí ty střely, když střílím ven jako ze zatáčky a tam jsou ty modré věci. Se mi zdálo, že to odráží ty moje střely, anebo to taky samo střílí, no. To bych zjistil, kdybych nestřílel chvíli. Něco mám. Je, já jsem modrej. Co to znamená? Jsem asi nezničitelný. Au. Už to nemám. Ale na ty miny se zdá, že můžu, když už jsem takhle mezi těma pruhama, tak mě netrfí. No, já už nemám žádný palivo. Takže mě trefí, když jsou tam ty miny taky. Úplně nula jsem měl všeho. Teďka je nějaká noc. Palivo to potřebuju, ale moc mi ho nedodali, takže ho mám málo. Takže bude stejně po mně. No, zase miny, no, zase je pěkný, no. Proti tomu nemám obranu. Jenom modlení. Takže tady byly miny, tak tady už nebudou, tady byly znova, ale tentokrát mě netrefili. Obecím, tak. Sice jsem třikrát chcípnul kvůli tomu, ale mám benzín. No, teď mi ujel. Už se nedá dohnat. No, tak to je asi konečná tady v tomhle bylo, ale to bych měl ještě dojet, ne teďka. Ale palivo. Palivo. Nevzal jsem ho. Ehe, mini. Ale byli vedle. Palivo, tak. To je asi 1000 min. Čekat, já můžu jet úplně i mimo trať a nezbrzdí mě to. To musím příště vyzkoušet. No dojel jsem, zázrak. No jestli teď není nějaký speciální konec, tak jo, dali mi plnou. Co to je za divný? Co to je? Další 3 levely. Ground Zero. To jsou nějaký továrny. Crystal Palace. Nějaký mrakodrapy. Weapon Factory. Asi továrna. Dáme si to nejtěžší. Což jsem asi neměl dělat. No, jsem catchnout zbraň. Jo, zpomaluje mě to, no. To je škoda. Jsem myslel, že na to vyzraju. No a nula benzínu. Připojit. Co bych možná si typnul, jestli mi to náhodou nežere víc benzín. Ne, žere mi to stejně, akorát mi to nejde. Checkpoint. No, já jsem to chtěl, nevím, co to bylo. Určitě by mi to bylo na nic, ale stejně jsem to chtěl.
cíl. Já mám skóre 2020, jak to, že mám jo, 200 už, no už to vidím dobře. Už jsem si chtěl stěžovat, že mi těch 200 tisíc nedali. No, to jsem měl asi přibrzdit, abych si to sebral, ale palivo jedno z, asi z 50 jsem sebral. Sebral jsem teď jedno auto z jednoho. No. Maria, když už všechno pustím, tak je tam zase auto. No a teďka nedojedu. Hele, dvě paliva. A cíl? No na to, že jsem sebral dvě paliva, teda nic moc. Já bych potřeba přidat to palivo, co mám vlevo. Zelený auta. Takže jsem to narval do nějakého šutru. Jsem ani nevěděl, že jde. Byl asi nějaký mini určitě. Ne, tak mi dojde palivo a teďka mám určitě už poslední připojení. Takže tady bych ještě dojet mohl, si myslím. Možná. Ale jenom možná. Checkpoint. Zase ten blbej shooter. Jsem se vůbec nikam nehejbal během těch zatáček. Mini ne, to mi nedělejte. Ještě bonus mi tam ujel. Palivo tam bylo, no tak bez něj jsem háj. No, jsem háj, když jsem to říkal. No, já bych se spíš podíval, jestli mi to neukáže, jak se to má hrát, protože tohle to teda... Jeden programátor, jeden grafik, jeden muzikant. A poděkování firmě Atari za to, že je podporovala. Tak to mi asi neukážou. A hele, motorovka jo, nebo co, 50 bodů, jo to je motorka, vypadal to jak motorovka. Ne, jsem si to neprohlítaný pořádně. Vím, že motorka je za 50 bodů. Tak ještě rychle, v rychlosti. No tak kde to je? Jako po druhý mi to neukážou, nebo co? No. Žlutý auto zapadé, tamhle to za 200, to nevím co je. Stovka za tamhle to modrý asi, to nejde zničit, přece Spiker mina. A v prostředku dole ještě něco bylo a to jsem nestihl. Ale na to už čekat nebudu. Dám si to jednoduchý, to mi dává plný palivo. Já tomu nerozumím normálně. Tak mám nejlehčí obtížnost a to mám tu základní nádrž prázdnou. Bych měl mít spíš plnou, když je to nejlehčí, ne? Když to dám těžší, tak mám půlku nádrže a tu druhou nádrž mám skoro plnou. No je to divný. Je to divný, ale zkusím to teda. Pojedu stovkou. 118. To je blbost, tam smět 200. Palivo. Jedno ze 150 jsem sebral. To je úspěch. Druhý. Úplně stejně tu externí nádrž. Teď červený jsem sebral, to je taky palivo. A jsem v cíli. Tady dole mi to napíše. Střílej nepřátelé pro body. No. To jsou jenom takový rady. Se střelil, teď mi něco dáj. A ten kulomet. Jo, teď mi došel, dole jsem viděl, jak mi to ubejvalo.
tamhle vlevo stála ta věc, která šla sestřelit, jak to mi tam psali. Já jsem ji nesestřelil. No, tady jsou paliva, se tady válej. No, tak ty boční věci střílej sami, teď jsem to viděl. Teď jsem jel rovně a oni po mně taky stříleli. No, a když střílim jako přesně, tak mi to zvyšuje násobič, jo. Tak to zkusíme střílet přesně. To znamená, že nebudu střílet vůbec. Teď jsem se střelil jednoho. No jo, už mám třikrát skóre. Ale se musím vždycky trefit. Dvakrát, protože jsem se netrefil. Počkat, co když to udělám pomalejš. Tak. No, jak to? Dvakrát skóre. No tak skóre by takhle šlo nabírat možná, ale... No, šetři benzín, protože za něj dostaneš body. Něco takového to psalo. Maximální rychlost je 200, tak já pojedu 160. Dvakrát skóre. Jau. 190, to už je moc. Možná ne. Ježišmarja. To ne, tady se musí jet na plný plyn, to se nedá, tady jezdí pomalejš přece. Buď mi ujížděj. Hele. No, to bylo zase to turbo. To vždycky skončí, takže po mně. Střílej tady na přesnost, to se nedá. A ne, že bych to takhle jako rychle ohodnotil, že to nejde, ale... Mně teda ne. Jau. Teď mi přibyl ten benzín základní. Jinak ho nedočerpám, než tady na konci. No, tyhle jsou za tu pajdu. Možná když tam přilítává ten bonus, tak bych měl přibrzdit, aby mě tady nikdo nezabíjel a neulítlo mi to. Příště zkusím, jestli to stihnu. A nevím, jestli vůbec má smysl. Já už to možná chápu. Já... Co je? Mini? Ne. A už mi dochází ten základní benzín. Jenže to je hrozně všechno tak rychlý. Nazbírat násobič. A za ten násobič třeba potom získám to palivo nějak. Nevím. Možná. Jak mám asi se střelit, když je v zatáčce. Tak, no, násobič krát dva. A když umřu, tak se mi to nedenásobí. No. Oni jak odjedou, tak už je nedoženu nikdy. To se nedá ten násobič ani udržet. To bych musel jet furt po rovině. Prostě budu furt střílet a je to. Násobič, nenásobič. Stejně by mi to k ničemu nebylo určitě. Měl sice vyšší skóre, možná. Ale nikam bych nedojel. No, jsem si chtěl radovat, že jsem se tak krásně vyhnul. Palivo? Dobrý. Přidá mi to palivo, přidá vždycky o ten kousíček. Torka sejme celý auto. No, no pozdě jsem zareagoval, mi to prolítlo, to speciální zbraň. Asi tyhle ty mouchy. Byly tam paliva. Hele. Jo, mám velký kulomet, který mi hned dojde. Už mám skoro nula. Chtěl jsem zkusit zastřelit tady to nesmrtelné auto a nevyšlo mi to. No, základní benzín mi ubil úplně. Takže podle mě strategie je tady, že musím jet na plný kotel. Jinak se to nedá. Násobič tam bude asi jenom kvůli bodům. Ničem jiným mi to asi nepomůže.
Já mám speciální kulomet. Aspoň si to myslím. Já ho prostě nesejmu. Potřebuji sejmout to modrý, já chci vidět, jestli tímhle kulometem to jde. Oni mi tam dají zatáčku, když byl krásně přede mnou. No tak teď už to nezjistím, protože už ho nemám. Tak zase kulomet. Tady je tam nějaký modrý auto těsně přede mě, tak. Těsně přede mě, ale na rovině. No už ne, už nemusíte, mě to nezajímá. Ale po mně. Připojím. Bonus palivo jsem sebral v zatáčce, ani jsem ho neviděl. Na druhou stranu je dobrý, že když umřu, tak okamžitě jsem tam a hned jedu zase na maximální rychlost. Vždycky dají do té zatáčky. No, pořád žiju. Je to divný, ale taky už asi nemám žádný připojení. Mňam, mňam, mňam. Nevím, jestli jsem sebral všechny tři, jak chtěl jsem. Ne, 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 já to vytočil. Z toho byl tak na větvi, že jsem to už nevytočil potom. Vlastně, dejte mi ty miny vždycky tam, kam zrovna já zahnu. Já jsem to nevzal. Dochází mi palivo. Tak to bylo těsný, na prázdnou nádrž. Myslím, že teďka už tam nedojedu, no. To nemusím ani myslet, jo. Když mám nula nádrže, no. No. No tak já myslím, že to stačilo, protože tady jsou určitý hry, kde vidím, že nemám šanci se dostat dál a dělám, co dělám, a do nich patří tahleta. Ale neříkám, že to nejde. Jenom já to tady nevidím. Protože ať se tady naučím, co se tady naučím, tak nemám šanci. Ta hra je hrozně splašená, ale díky tomu i plynulá. To mě překvapilo, že je to takhle plynulý. Čekal jsem nějakou cukatost, ale plynulý je to pěkně. I hezky se tam dá rychle rozjet. Jo, to je volej, tady dole v prostředku. Ten flek modrý, já myslel, že je to nějaký vrak modrýho auta přes cestu. Tak proto jsem tam dělal hodiny, když jsem na něj najel a nevybouk se. Aha. Tak proč není ten volej hnědej nebo černý? No. Takže jakmile do něčeho nabourám, tak sice vybouchnu, ale okamžitě se tam objevím a hned zase jedu úplně na maximum. Takže to vůbec skoro nespomaluje. Zpomaluje to, když vyjedu z té silnice do boku. Tam to zpomaluje, ale tam jsem moc nejezdil ani. Až jsem to musel úmyslně zkoušet, co to bude dělat. Takže to je za mě taky v pohodě. Tam je to v prostředku nahoře, nevím, co je. Za 200. Mě připomínalo něco, co bylo na kraji silnice, jenom co tam tak prolítlo. Tomu se to nejvíc podobalo. Ale nevím. No potom tady můžu střílet, ale střílím tak jako prostředkem dopředu, jo. To jako chápu. Ale mnohem lepší by bylo, kdybych střílel takhle dvouma kulometama na stranách. Protože jak je to auto široký, tak bych sejmul toho víc. A takhle, když střílím jenom prostředkem, tak když nejsem úplně na stejný úrovni jako to auto přede mnou, tak já ho netrefím, ale přesto do něj potom ještě nabourám. Takže já bych tomu rozšířil ty kulomety takhle do stran trošku. Ten násobič, co tam mám, tak ten si zvyšuju tím, když přesně střílím. To znamená, že když nestřelím vedle. A když střelím vedle, tak se mi ten násobič zase o jedna zmenší. Dobrý je, že se nezmenší úplně na nulu, ale jenom o jedna. A když umřu, když nabourám, tak se mi taky nesníží.
Takže to je dobrý. No ale pak tam mám tento palivo rozdělený na dva, na dvě části. Jednu část na dvě nádrže. Jedna je základní asi v autě, co mám. Ta se mi doplňuje podle toho, co jsem zjistil, až když dojedu ten jeden úsek, který jsou teda krátký ty úseky, ale doplní se mi jenom o milimetr. A ta náhradní nádrž, nebo přídavná, nebo co to je, tak tu si můžu doplňovat i cestou, když tam náhodou jsou ty zelený nebo červený kuličky, které někdy vypadávají z aut, ale někdy ne, tak nevím, proč nevypadávají vždycky. Kdyby vypadávaly vždycky, tak bych to ještě chápal, že si to mám jako dobrat a tím se dostanu dál. Ale když většinou vůbec nevypadávají, tak jsem odsouzený na to, že mi dojde palivo. Který teda podle mě není ani palivo a je to normální čas. Protože ubejvá úplně stejně, ať jedu rychle, pomalu nebo vůbec nejedu. Tak to stejně ubývá, takže je to jenom pomenovaný jako palivo. No pak tam mám detektor min. To mi začne varování, že jsou tam miny. Jenže jako to si můžu na to připravit jedině tak, jako že jsou tam miny, no. Ale tam tak rychle, jak to strašně rychle jede, tak nemám šanci na to pořádně zareagovat. Mohl bych jet pomalejš, ale to mi zase potom dojde to palivo. Tak nevím. Nebo jestli je to vždycky stejný a dá se to naučit, že v každý trati vím, že teď budou nalevo, pak budou napravo, pak budou v prostředku. Tak pak by to šlo. Ale jinak, jestli jsou tam náhodně, tak to teda nevím. Ale docela bych věřil i tomu, že tam budou ne náhodně. Ale i tak, to... Já ještě můžu zkusit. Když jedu do zatáčky a střílím, tak myslím, že to střílelo prostě blbě. Že to nestřílelo jako do té zatáčky. No to střílí vedle. Ale když zatáčí. No tak ono to střílí tam, kam zatáčím, jenže ne ve směru té silnice. No, protože já tam musím jako ťukat, protože když držím do té zatáčky, tak zatočím zase moc a střílím úplně třeba doprava. A když někdo jede proti mně, nebo přede mnou, v tom mým pruhu, v té zatáčce, tak já nemám šanci ho trefit. Protože když jedu rovně, střílím nahoru a on je takhle šikmo v té zatáčce, která vede takhle. A on tam je a já ho chci trefit. Tak když jedu rovně a střílím, tak střílím mimo. Když zatočím, tak strašně rychle zatočím až sem a střílím úplně mimo. Takže já bych musel zatočit jenom přesně, jenom takhle kousek, vystřelit na něj. Ale přitom já už dávno střílím všude tady okolo. Takže jenom v tom jednom jediném úhlu bych musel vystřelit, abych ho trefil. Což je jenom náhoda. Takže když jsou tam zatáčky a někdo přede mnou jede, tak buď se mu mám vyhnout, anebo spolehnout se na to, že ho sestřelím, to nejde. No, takže prostředí je tam dost. Docela jsem se někam i dostal. No, ale teda najít tam nějakou taktiku, abych to si to mohl natrénovat a dostávat se furt dál a dál, to v tom teda moc nevidím. Ještě tam přilítne občas takovej něco a dá mi nějaký bonus. Jenže já jsem hned umřel každou chvíli, takže ten bonus jsem hned neměl. Ale buď jsem měl třeba kulomet, který střílel rychlejš, bohužel zase jenom z prostředka. A byl jenom na chvíli, až jsem ho vystřílel, tak bylo po něm. A nebo jsem měl turbo, který jede ještě rychlejš, takže to jsem se jenom rozjel, už bylo po mně. Jsem do někoho naboural hned. A ještě něco jsem tam měl, něco, že jsem měnil barvu na to modrýho. To vypadalo, že jsem chvíli nesmrtelný a mohl jsem přejet i ty modrý auta, který nešli rozstřelit. No. Jenže, jak říkám, nevidím tady žádný potenciál v tom, že bych se mohl dostat dál, že bych to opakoval víc a víc, protože je to taková podle mě náhodná hra. Ale samozřejmě, možná, kdybych to trénoval, tak bych přišel na nějakou strategii, ale moc to v tom nevidím, jestli to tam vůbec je. Každopádně, tahle hra je, řekněme, normální. Nerozčiluje mě. Protože tam mě nic neotravuje. Jsou tam náhodné věci, nebo jako nevyhnutelné věci, jak když jedu rychle, potřebuje furt na plný plyn, podle mě. Protože když nejedu na plný plyn, tak mi dojde benzín. Takže musím co nejrychlejš do cíle. No a když jedu na tu maximální rychlost, tak pak
dojíždím ty auta a všechny ostatní věci strašně rychle a musím se vyhejbat, což je těžký, nabourám, vybouchnu. Ale není to rozčilující, jako v té hře, jak jsem říkal, na tom PC Engine, myslím, nebo na čem to bylo, už nevím. Nebo to bylo na hracích automatech, to asi nebylo. Na něčem to bylo. Nedávno jsem to hrál. To bylo to Chase HQ. No, to bylo rozčilující, úplně šíleně. Protože tam mi do toho někdo hrabal, oni mě furt odstrkávali ty nepřátelský auta někam, kam nechci. A nemohl jsem se udržet na silnici. A když jsem nemohl dojet to auto, tak jsem ho prostě nedojel, to cílový, který jsem měl dojet. A nebo když jsem do něj naboural, nebo když jsem vyjel z trati a naboural jsem, tak mi ujelo. A mohl jsem rád půl hodiny zase dál, než jsem ho dojel vůbec, jestli vůbec. A to tady vůbec není, tohle vůbec mě nerozčiluje, tohle je úplně v pohodě. Tady nikdo do mě nestrká, kam zatočím, tam jedu, protože jsem tam zatočil já, ne že mě tam někdo strčil. Když nabourám, tak okamžitě jsem znova na silnici a okamžitě jdu zase maximální rychlostí, protože tady zrychlím strašně rychle. Takže to je úplně v pohodě. Ale jak říkám, na druhou stranu zase nevidím tam žádnou cestu, jak to vymakat, abych se dostal dál, abych si řekl, aha, takže tady na tom, dobře, ty miny bych se třeba mohl naučit, jestli jsou tam furt stejně. Ale to jsou jenom miny. Co to všechno ostatní? Jak vykličkovat, když jsou tam tři auta přede mnou, jak to prokličkovat? Ještě to tam tak rychle hodí ty zatáčky, ve kterých nesestřelím toho, kdo je přede mnou. A tak. Ale aspoň to není vytáčecí, jako tam ta hra. Takže já tomu dám asi průměrný hodnocení, protože je to hezky plynulý. Nerozčiluje mě to. Kdybych v tom našel nějaký smysl, jak se dostat dál, nebo nějakou taktiku, jak na to správně, tak to mohla být v pohodě průměrná hra, takže asi tomu dám průměr. Určitě ne, odpad. Ještě se teda zamyslím, ale určitě ne. Protože určitě jsou lepší lidi, kteří to dokážou i dohrát. Takže to byl Road Blasters. Možná by tomu prospělo trošku, kdyby to bylo trošku zpomalený. Celkově celá ta hra, nejenom něco. Třeba moje auto nebo tak. To by bylo ještě horší, kdyby bylo moje auto zpomalený a všechno ostatní normální. Takže já to vypínám. A půjdu losovat hru. Na příště tady to odstraňuju. Odstraním řádek. Tak, tady odečtu posílení platform. 56. Naplníme losovadlo. A z čeho budu teda hrát příště? To se dozvím okamžitě. No úplně okamžitě ne, než si to domotá. NES. Takže bude to z NESu. A co to bude z NESu? Kolik tam máme v NESu her? 600. Tak z NESu to bude toto. Pac-Land. To bude nějaký Pac-Man. Ale to bude možná plošinovka. Taková kreslená jednoduše. Teď nevím. Asi jo. Plošinovka zleva doprava jde Pac-Maňák s červeným kloboukem. To by mohlo být ono. A nebo potom je ještě takový jako 3D normální Pac-Man, ale to by asi na NESu nebylo. I když taky by to mohlo být, ale nevím. Spíš bych řekl, že to bude to první. No a pak si tam dám ještě náhradníka, kdyby náhodou to nešlo nebo něco. A náhradník číslo 1 bude něco, co se jmenuje Kikl Kubikl. To taky zní jako nějaká plošinovka, ale neznám to.
A náhradník číslo 2. Flight of the Intruder. To bude nějaká střílečka. Simulátor asi těžko. Ve vesmíru třeba. Nějaká střílečka. S nějakým letadlem určitě. Takže vylosováno máme. Tady se můžete podívat na můj odkaz, který je i v popisku videa klikací, kde najdete všechny moje natočené videa. Případně si tam můžete pořídit odměnu, kterou mě podpoříte a získáte tady pod kameru odznak další s nějakou novou věcí, pokud budete čtvrtý nebo další. Případně pořídit hru na přání. No a příště nažhavím NES a budu hrát Packland. Určitě to bude ta plošinovka, takže když jsem o tom takhle přesvědčený, tak to bude úplně něco jiného. Jak mám tak ve zvyku hádat. Ale myslím si, že ne, protože já už jsem to někdy samozřejmě hrál a slyšel, ale nevím, co to je přesně. Ale taky jsem si někdy o nějaký hře s Pac-Manem myslel, že je to ta jako 3D v tom Legu. Taky žere kuličky a tak. A pak jsem zjistil, že to bylo tahle plošinovka. Takže teďka přeskakuju moje uvažování, že to bude to v tom Legu 3D jako. A bude to ta plošinovka, teda říkám. Tak jsem zvědavý, jak to dopadne.